Že kolik dáš golu? Vidím to na dva. A když ne, tak co? No, tak nevím. Tak platíš mekáš. Dobře. Dobrý, tak se snaž. Ne všem ne. Totální vémolo. Dobře vémolo, ty krása, dobře. Jej! Elišák, počítej. Hoď to zpátky! Dobře! Dobře, dobře, Láky! Dobře, Láky! Dobře, dobře, Láky, no! Dobře, ale kluci, dobře! Hezky, Láky, no, škoda, ty blá! Hezky, Voky, no! Dobře! Dobře, Zikmunde! No! Jej! S cigaretou a s holkou, co nemá kam dít. Dobře, dobře, Stanky, výborně.
Jo! Jo! Neskutečně! Hezky, je? Ty krásu! Hezky! Dobře, dobře, dobře! Pěkně, pánové! Hezky, super, ty bláho! Já to věděl! Já to věděl. Dobře věce, dobře, dobře. A vysoký jako já, co to má milá, dobrý má doma, a já ho nevřeskočím, a já se dá.